Tak jo, takže dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a v dnešním videu budeme pokračovat tam, kde jsme v posledním videu z modu nájemního vraha skončili, tím pádem si doděláme zbylých několik misí. No a co se změnilo od posledního videa, tak popravdě se toho moc nezměnilo, protože zbraně máme úplně všechny stejný, ale jedna věc, která se změnila, je teda vozidlo, kterým se dneska budeme dopravovat, protože posledně jsem teda zvolil Mercedes třídy E a aby to video nebylo úplně stejný, tak jsem pro dnešní video zvolil tady BMW M5. Každopádně přátelé, dneska teda nebudeme okecávat, máme teda opět zase co dělat, dívané mačkáme klávesu Y. No a jako teda první misi nám teda tady Javelin, což je náš kontaktor, napsal, že potřebuje sundat 4 svědky něčeho. Tím pádem nám teda na mapě označil 4 svědky a první teda svědek se nachází v Rancho, což je někde tady u Grove Street. No dobrá, nemám s tím žádný problém. Asi ho teda budeme muset umlčet, tím pádem na to jsme my úplně ta pravá osoba, kterou si on mohl najmout. Jinak tady to vozidlo teda, to je pecka lidi, to jede hrozně rychle. Má teda, koukám, že i uvnitř krásný bílej interiér, to se mi hrozně, ale hrozně líbí. Doufám, že vám taky, jinak napište mi rozhodně váš názor na tady to BMW M5, jinak tady to je, myslím si, že Liberty Volk úprava, snad se nemýlím, vypadá to ale že jo, to není úplně přesně taková ta klasická M5, jakou si normálně koupíte v obchodě, každopádně ale myslím si, že jakožto nájemný vrah si to můžeme dovolit. Tak já už se teda nacházím tady v okolí Grove Street, tady jsou vlastně všude ty gengy, tím pádem je možný, že teda musím sundat nějakého gangstra, přemýšlím po cestě, jak to udělám, protože víme, že to je asi pravděpodobně gangster, takže bych to zvolil co s nejmenším počtem svědků, což znamená, že nejlépe bych to udělal nějakým způsobem tiše. Což to je moje druhý jméno, přátelé, vy víte, že já ty mise dělám nejraději tiše, tím pádem, hele, já možná auto nechám tady, protože on je někde tady za rohem a pojďme zkusit, co když vylezu tady nahoru potom žebříku na tady ten barák, všimne si mě, nebo to bude v pohodě, ale vypadá to, že o mě vůbec neví, což je teda super, to se nám hodí a jasný, a on je tam dole, dobrá, tak jak já to tady udělám, já teda momentálně si vezmu asi Deagla a zkusím ho odpravit, hele, opla, wow, kámo, jo, dobrý, sakra, tak tohle nebylo úplně přesvědčivý, přiznávám se, ale 23 000 teda za dnešní první cíl, to je si myslím, že hodně slušná odměna. Jinak klasika auto jsme teda dostali jednu hvězdu hledanosti od policie, ale když se podíváme na mapu, tak Poldové o mě vůbec neví, což je super, no a můžeme teda úplně nekontrolovaně, nepozorovaně odsud odjet, jako by se vůbec nic nestalo, no a další cíl nás teda čeká 9 km od nás, to bude někde sakra daleko, kecaž, kde to je tady, tady jasný, tady jsou takový ty větrné elektrárny, no dobrá, tady ten cíl přijímám a jdeme na to. Abych teda řekl pravdu, tak tady u těch větrných elektráren jsem docela zabloudil, tady je to normálně reálně bludiště, ale vypadá to teda, že jsem to už našel, je to tady schovaný, myslím si, že frajer tady bude asi něco opravovat, že jo. Uvidím ho odsud, ale odsud to zatím teda neuvidím, tak já to tady ještě sjedu, úplně nevím, tady jestli máme úplně jako ideální offroad auto, ale Bávo se s tím zatím docela dokáže poradit, ale tamhle dole, lidi, tamhle dole. Já tady nechám auto, vezmeme sniperku a pojďme se teda podívat na to, co on tam dělá. Takže to je nějaký asi oprava tady ty trafostanice, nebo co to tady je, a něco tam pravděpodobně se chystá opravovat, nebo na někoho čeká, kdo ví, a na mapě teda vidím, že já bych měl ještě zničit tamhle to jeho vozidlo, protože je označený červeně, tím pádem OK, s tím nemám žádný problém, tím pádem já půjdu takhle, aby se mě frajer nevšimnul, tak schválně se nás uvidí, vypadá to, že je s tím OK, ale pojďme schovej se v rychle, dobrý, ideální práce, super, tak zkus tady momentálně naházet sticky bombu, ideálka, dáme teda pro jistotu ještě jednu sem, a frajer je tamhle, tím pádem, když ho odpravím takhle z dálky, tak si myslím, že to bude v pohodě. Ale pojďme tady momentálně nepozorovaně vylézt nahoru a asi ho teda odděláme ze zhora. To bude asi si myslím, že dávat největší smysl. No a na dálku samozřejmě to auto odpálíme, tím pádem pojďme se schovat sem za vozidlo a pojďme na ní namířit a asi to teda spustíme najednou, tím pádem frajere s bohem nazdar a odpálíme auto a je za to 13 000, OK. Ale pozitivní teda je, že o tom nikdo neví, nikdo to neslyšel, takže policajty nevolal a kecám, no takového už je zavolal, nevadí. A další teda cíl momentálně se nachází v domě ve Vinewood Hills a je to žena. Tak, všechno nám teda vychází podle plánu, tak jak má, z čehož mám teda obrovskou radost. No a Borka se nachází teda tady ve Vinewood Hills v nějakém baráku tady kousek kolem nás. Tím pádem pojďme teda prvně ten dům najít, myslím si, že ho ale asi vidím. To bude podle mě tady ta zatáčka následující doprava. Jo, přesně tady ta. OK, jo, ta jednosměrka nevadí. Nevadí, to my si můžeme dovolit, pohoda. A je to teda tady ten dům, takže já tady takhle zaparkuju nenápadně. Tak, necháme tady auto, super ideální. Tamhle, hale, počkej, a je tady u toho nějaký svědek nebo není? Já se takhle ještě podívám tady.
Jo, počkej, tady jsou svědci, aha, tak to nevím, jestli úplně dobrý. Já asi úplně zbytečně nechci zabíjet nevinný lidi, tím pádem to možná uděláme na dálku a uděláme to, jak my to uděláme. Brokovnice tam dostřelí, to si úplně nejsem jistý, zkusíme to. Bum, máme to super, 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 hele. Oni se teda o tom všimli, holky, holky, neblbněte, neblbněte, na zem, nikoho nevolat, díky holky, super, ideální spolupráce, super. A já teda můžu odejít, nic se nestalo, pohoda, nějakých, kolik to jsme dostali, 13 000 znova, myslím, že tam bylo, což si myslím, že je hodně odpovídající částka. No a dáme teda rovnou další cíl, což je čtvrtý. No a ten čtvrtý cíl by se teda měl nacházet u Alamo Sea, což je někde u Sandy Shore, takže předpokládám, že to bude nějaký rybář, který tam rybaří. Tak, měl bych tady být správně, hele, jako u toho jezera jsme, ten checkpoint nám to ještě ukazuje nějakých 800 metrů tamhle, což by měl být asi ten jako asi nejlepší bod, odkud bychom ho měli toho frajera nebo frajerku prostě ten cíl sundat a počkej, tady hrozně lodí, neříkej mi, že je na lodi, to by asi nebylo úplně ideální moment, počkej, ale který to je? Já nevím, jestli úplně odsud jako uvidím na toho frajera do dálky a vypadá to, že ne, já tady nikoho nevidím, přátelé. No tak to asi teda budeme muset udělat z lodi, takže tady normálně na férovku půjčíme loď a půjdeme ho asi odpravit reálně, prostě zblízka, jinak to prostě nevidím. Tím pádem ale Franklene, vylez na tu loď, buď tak hodnej, ideální, super, tak snad tady nebude nikomu vadit, že tady půjčuje jeho loď, každopádně to je můj popis práce, já u toho musím prostě vždycky nějaký ten dopravní prostředek získat. No a uvidíme teda, co frajer dělá, vypadá to, že asi není na lodi, protože tu loď bych pravděpodobně z dálky viděl a on je přibližně uprostřed tady toho jezera. Tak jsem teda zvědavej osobně, co on tam dělá, nebo to je tady ta loď, ne počkej, to není ta loď, to je někdo před náma a tady frajera už vidím a on se tady normálně koupe, no počkej, to mi neříkej, tak to je nepříjemná, přátelé, smrt, to je hodně nepříjemná smrt, protože já ho takhle na ferovku oddělám, nazdar frajere, nemůžu nic dělat a za to jsme, přátelé, dostali 160 000 dolarů, tak to je hodně super a kontaktor teda bude happy, což je jako super, to jsme rádi. A právě nám teda poslal payment, což je výplata. No a vidím teda momentálně policajty kousek od mýho vozidla. Tak možná ještě bude nějaká honička. Jdou po mě teda 4 hvězdy, což je si myslím, že dost. Já jsem možná zabil nějakýho starostu, nebo to byl nějaký starší pán. Asi nějaký politik nebo nějaká prostě vážená osoba. Franklin, neskákej, neskákej, neskákej. Dobrý. No, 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 nebyl mě. Super vrtulník nad náma, tak to není úplně ideální. Tak počkej, stihnu to, asi to nestihnu. Ne, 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 už mě objevili, nevadí. Já si rovnou teda zapnu nějakou další misi a právě mi to píše, že cíl je v Tonga Hills a vypadá to, že se to tam teda svůj výlet užívá, no tak dobrá. My ho teda půjdeme odpravit, ale teda první se musím vyhnout tady policii, tím pádem pojďme takhle doprava, super, to bychom měli, wow, tady je svat, ne, na, srážka, sakra, sakra, no, tak to asi nebude tak jednoduchý, jak jsem myslel. Tak mám jednu dobrou a jednu horší zprávu, ta dobrá je, že jsem teda ztratil všechny policajty, což teda nebylo úplně jednoduchý, jak jsem můžete všimnout, moje auto to teda krásně odneslo, pořád teda nemám levou přední a dokonce ani levou zadní pneumatiku, super, každopádně teda tady ten vrak tady necháme, pak ho samozřejmě ještě sjedeme opravit a pojďme teda, Franklin, asi trošku nenápadně, a tady koukám, že je sakra hodně svědků, aha, no tak to asi neuděláme úplně čistě, takže nás tady pravděpodobně někdo napráší policii. Každopádně OK, s tím musíme počítat a pojďme teda momentálně jako prvního najít toho našeho, ten náš cíl, který musíme zlikvidovat a vypadá to, že to je, tady ten frajer to možná bude, jo, tady ten Aziat, OK, dobrá, dobrá, nemám s tím žádný problém, přemýšlím, jak čistě já to udělám, já to možná neudělám úplně přesně na féra k němu, jakože na blízko, ale já se tady možná takhle schovám a odpravím ho tady snajperkou, vyjde to, už si to všimnul, ne, mě neutečeš, který to je, tamhle ten, bum, mám ho, trefil jsem ho, vypadá to, že jsem ho trefil, tady je, bum, máme ho, super, 24 000, to je paráda, OK, i přes tady to zavolali policajty, 3 hvězdy není úplně ideální. Já teda přemýšlím, že se možná tady změním vozidlo, nebo že bych použil pořád tady to svoje bávo, ale jako ono už docela vypadá, jak kdyby bylo po smrti, takže úplně nevím, ale když se mi povede a nepůjde po mně vrtulník a povede se mi zajet tady, tak si myslím, že by to mohlo být, ale v pohodě, že jo, když se jim schovám tady, oni nahoru do té vinice asi nepojedou. Tak tady když vydržím, ne, už po mně je vrtulník, už po mně jde a je, no tak to, ale tady bude se kouká, jak to nechápe, ne? Já se možná pokusím ještě chvilku vzdorovat, ne, už mě objevili, dobrá přátelé, takže cíl právě teď bude se dostat sem do Los Santos Customs ideálně, abychom sem opravili vozidlo a pak měli teda aspoň nějakou teoretickou šanci těm policistům zdrhnout, pojď Franklin, nemakej, tak ale to auto fakt nevypadá dobře, přátelé, tady to auto, jestli zvládnu ho dostat do PNC
Preje nebo do Los Santos Customs, tak jsem prostě frajer. Jako vzal jsem to strategicky, vzal jsem to tady po tom poli, nebo co to tady je prostě po trávě, hlavně ne na silnici, protože tam mám větší šance a vypadá to, že to možná stihnu. Pojď, prosím, prosím, prosím. Jsem tady, yes, mám to, bomba, opravíme. Pro jistotu ještě změníme barvu, ale kde pa je barva? Nevím, pro nájemního vraha ideální třeba, já nevím. Hele, tady ta modrá, ta si myslím, že bude v pohodě, tak a možná už je to v pohodě, poldové jsou dobrý, jo, super, jako nevypadá to auto úplně ideálně podle mě, ta modrá je hodně viditelná pro nájemního vraha, nic ideálního, ale nejdou po mě policajti, dobrý den pánové, máte smůličku, já vím, a pojďme teda zkusit dát další misi, a to je momentálně, a další misi nám teda píšou, že to jsou nějaký vlastně nějaký gang producentů metamfetaminu, který teda produkuje, nebo respektive prodává ty svoje produkty po Sandy Shores, a to se našemu Javelinovi nelíbí a chce po nás, aby jsme jim trošičku dali lekci. Tak a vypadá to, že oni se rozdělili a dva jedou přede mnou a dva jedou jakoby ode mě. No tak okej, tak pojďme vzít RPGčko a pojďme jim zkusit dát lekci, tak ale hopla, už po mě střílej, těsně vedle, nevadí. Tak zkusme to odpálit ještě takto, jeden a vypadá to, že se jsem zničil oba dva na jednou, no výborně. Tak tohle to byla rychlovka, opět dvě hvězdy, ale dobrá. To jako není žádný problém a jeden teda ještě tady ten ven nebo prostě tady ta dodávka nám uniká, no tak dobrá, tak já si myslím, že proti M5ce nemají šanci, ty by se měli jako dostihnout za chvilku a oni jsou tak hloupí, že jedou naproti mě ještě, no tak to je ideální, ok, tak zase bereme RPGčko, tak která ona to je, ale to je támec stále, tak 3, 2, 1, teď, ale trefím jí. Bum, nazdar, přátelé, $100,000, to je si myslím, že je hodně slušný, tady ta mise teda byla jednoduchá, byla krátká, ale teda opět po nás jdou policisté, ale to dneska už to je prostě klasika, s tím my si dneska v pohodě poradíme. Tak, měli bychom být teda v blízkosti té banky, klasicky se podíváme, jak tady ta situace momentálně vypadá, tak ale tam nějaký frér, to bude asi on, že jo, ne, počkej, on je v autě, jo, to je tady ten, já ho vidím, jasný. Dobrá, tak hele, žádný svědci, to je ideální, já teda auto zaparkuju takhle dozadu, aby se mě nevšimli. Tak Franklin, hele, vem si do ruky ideálně C4, protože to na ně naházíme. Půjdeme teda nenápadně, ale tady někdo odjíždí, tak schováme C4, nerad bych, aby si mě všimli, tak super pane, pokračujte, tady se nic neděje, já si klasicky jdu tady vybrat do banky, pohodička. A frér by měl být teda momentálně tady v tomhle autě, ti pádem se za ně schováme, super. Tak ale frér je momentálně tady v tomhle autě, takhle jako na sedle spolu, jestli ti pádem, když takhle na něj hodím tu C4, krut, si všimnu se mě, ne, to nebylo dobrý, frére, budu tě muset oddělat takto. Tak boom, ok, tak ty C4 byly trošku zbytečný, tady ta mise se nám moc teda nepovedla popravdě, ale i tak jsme za to dostali teda $20,000, já to auto pro jistotu ještě takhle odpálím, ty bláho, dobré ohňostroje, ok, no a poldové klasika jdou po nás, to by neměl být takový problém, protože já tady v Paleto Bay znám takový jako uličky, kdyby jsme se měli ztratit úplně v pohodě, tak tudy, jo, počkej, mě už hledají, aha, tak to jsem se ani nevšiml, že mě hledají, kde mě viděli. Wow, teď to byl jeden frajer, nějaký sedlák jsem ho prostě sundal a 4 hvězdy, no tak dík moc, dobrá, tak já si rovnou teda zapnu další misi a další mise nám teda píše, že cíl je v Paleto Bay, super, to je tady, bomba, a no, koberec, boci, ne, to rozhodně nechceme přejet, dobrá, a teda ten cíl se nachází v nějakém vozidle, nějakým Z-typu, ale zkusíme, počkej, ho vidím, kecáš, on je tady. OK, dobrá, házíme na něj C4, chytej kámo, měj se krásně, 3, 2, 1, teď, boom, no tak tohle to bylo takzvaně 2 v 1, ideální, za $50,000, pecka, tak máme nějakou, dejme tomu 6. nebo 7. misi, přesně nevím, ale teda jde po nás úplně celý město, koukám, to je fakt ideálka. Tak a přátelé, můžeme si teda společně dát poslední misi v dnešním videu, která nám teda v tomto modu ještě chybí, a to je teda, že musíme sebrat nějaký balíček v Los Santos Terminal, což je někde u doku, a ten teda potom následně pravděpodobně musíme někam doručit, což by teda měla být asi jako taková finální lehčí mise, ale známe to v tomto modu, nikdy nevíte. Jinak kolik už jedeme, hele, jedeme teda 240 podle tachometru v GTAčku v autě, ale když si teda tady zapnu speedometr, tak rovnou teda můžeme vyzkoušet maximálku, co nám ukáže vlastně jakoby menu, což je takový jako přesnější trošku, tady ty M5ky tak schválně, jinak jedeme za nějakých 210, 228, pohoda, možná těch 250 dáme, hele, schválně, 240, 250, OK, těch 258 je asi maximálka, ale dobře, auto krásně drží. Já si myslím ale přátelé, že tady to auto je jedno z těch nejspolehlivějších, jaký jsem teda v GTAčku v mých modech měl, protože za prvý jede rychle, jako když ho nerostancujete, tak jako drží, což je fajn, jako do zatáček drží to jo, ale jakmile dáte teda smyk, tak jste reálně v háji.
No a podívejte se, prostě během chvíle z dálnice uprostřed mapy jsme se dostali až úplně na jih k dokům, během prostě pár minut, dejme tomu 3 minutky to trvalo, tak nějak. Tady teda každopádně sebereme balíček, pak ho teda odvezeme na místo určení, předpokládám, a mělo by to jít v pohodě a měl bych teda dnešní mise úspěšně teda dokončit. Tak ale přátelé, jsme teda na místě určení, tak otevřete mi, díky moc. A kde pa je ten balíček? Ale ukazuje mi to, že balíček je někde tady. Dobrá, hele, to je nějaký warehouse tady, jo, vidím. Takže ale tady teda bereme balíček, tak balíček máme a musíme ho teda dopravit do, nebo počkej, musím teda sebrat vlastně druhý balíček na vrcholu Mont Gordo. Kde to je, sakra, počkej, kde je Mont Gordo? Jo, to je tady nahoře, kecáš, aha. Každopádně, dobrá, jdeme se na to vrhnout. Tak upřímně teda nevím, jestli jsem zvolil tu správnou cestu, ale vypadá to, že jsme na vrcholu Mont Gordo, super. Ale tam je nějaký frér, kterýmu teda asi musíme ten balíček předat, nebo počkej, wow, moment. Proč po mě střílí, to si dělá srandu, ne? To je vtip. Boom, no to si děláš srandu, proč po mě, a to je všechno, mission complete, 200 000. Vždyť jsem měl sebrat ten balíček, ne? Aha, tak přátelé, vypadá to teda, že tady to byla finální mise, čekal jsem teda trošku akčnější misi, každopádně nevadí, 200 000 dobrých, no a tím pádem to budou všechny mise, které jsme v tomto modu vyčerpali, díky moc za sledování a mějte se krásně, zatím, zdarec.